trhatí, hlídatí. Ježíte, čvrtku. Nudy. Co to máš? Ty mě nevidíš, vidět tím foťákem. No, už jo, už jsi zmrčil. Už jsi zmrčil, čvrtku. Co? Lachtivej můj kluk. Co? Prdítko, prdítko malý moje prdítko, co ty tady máš? Co to je? No co to je? Co? To je zábava, jen do toho boš pořádně. No. Co pa je zambi? Co pa zlobíš? Co pa zlobíš zambi? Přines aport. Nemáš hračky. Nemáš hračky aport.